Máte v sobě nějakou zbraň nebo něco? Ano. A co u sebe máte? Už tady mám. Už? Tady ano, na popraví se. A jestli v taštičce. Vyndávám vám telefon z kapsy, z druhé strany vyndávám nůž. No, tak, na bok, jo? Dáme ho na bok. Jdeme na bok, jo? Jaký? Ještě něco u sebe? Ne. Určitě.